Level 236 je na stáncích, někteří z vás ho již mají doma. A my jsme se jako obvykle při vydání nového levelu sešli tady ve studiu se dvěma ze tří šéfredaktorů, s Petrem Poláčkem a s Martinem Bachem. Čau. Aby jsme si popovídali o tom, co je vevnitř a třeba přesvědčili ty z vás, kteří ještě váhají, že by si to za tu bezkonkurenční cenu 99,99 korun měli koupit. Na obálce, jak vidíte, je Assassin's Creed 4 zepředu i ze zádu. A uvnitř najdete plakát, který se nám tamhle válí s Assassin's Creedem 4 a najdete tam taky recenzi Assassin's Creed 4 a najdete tam pirátské téma. Takže vlastně all things Assassin's Creed 4 tam jsou a možná teď na Petrovi by bylo, aby je pořádně rozebral nějak hloubkově. Petře, udělej takovou tu analytickou sondu. Sondu. Já mám slovo sonda spojenou s nepěknými věcmi, ale... Dobře, nebudeme probírat. Celý číslo není jenom Assassin's Creed, je na obálce, je tam pirátský téma od Aleše Smutného, který není moc herní, ale Aleš si nakoupil spoustu knížek o tom, jak skutečně piráti fungovali v té době. A napasoval to na to, co v podstatě zažíváš v té hře, takže on jakoby vysvětluje, jak to chodilo ve skutečnosti a myslím si, že je to... Takový jako pěkný úvod do celého toho světa pirátů. Já když jsem to čet, když jsme měli u závěrku, tak jsem si nechal dát od Aleše tipy na ty knížky, protože mě to docela navnadilo. A nejenom kvůli tomu, že mezi piráty byly dokonce i ženy a byly dosti drsné. A taky se tam dozvíte, jak je to s těma papouškama a dřevěnýma nohama a hákama, což jsem já chtěl vědět, že to je jako primární věc. A pak protože je tam... to je to, co náš středoevropské suchozemské krysy zajímá nejvíc. Že? No tak když samozřejmě, já jako chci vědět, co mi hrozí, když bych náhodou šel dělat piráta. Jako jestli... No hlavně jako paradoxní je, že oni, jestli jsem to dobře pochopil, tak Ubisoft se rozhodl, že nechce právě, aby se Assassin's Creed 4 promoval těma věcma jako ty háky na rukou a papoušci a v tom tématu od Aleše se dozvíte, že vlastně ve skutečnosti ty papoušky a ty háky opravdu ty piráti měli, takže vlastně jako ta propagace jde proti realitě. Neměli bychom asi celé to Alešovo téma vyspoilovat. Je tam ještě recenze na Assassin's Creed 4, kde se dozvíte, krom toho, kolik to dostalo a jak je to dobrý, i to, že existoval český pirát, Heřman Augustin, což je naprosto famózní, že odjel někam do Karibiku a začal si tam teda jako hele, tak s tímhle jménem, bukan, já si moc nedivím teda jako Heřman. A on nebyl moc úspěšný teda, potom jako když zjistil, že to nenese do přepadávání Španělů, tak se dal na obchod s cukrem a s kožešinama. A v pohodě tam zemřel. S cukrem a s bičem. S cukrem a s bičem. Prostě i tak malá středoevropská zemička, jako je Česká republika, tak měla svého piráta v Karibiku. Narodil jsem v mšené umělníka. No další důvod, proč emigrovat někam, kde se to jmenuje lépe, že jo? Dobrá, to jsou asasinské věci, ale těch článků je tam mnohem víc, viď, Martine? Je jich tam víc, druhý takový, v podstatě zatím na to vychází, že vždycky v každém tom čísle jsou takový dvě nějaký nosnější témata, nebo dvě takový témata, které se táhnou skrz celé to vydání. Tentokrát vedle toho Asasina jsou to váleční hry u logické příležitosti toho, že vlastně vyšel Battlefield 4 a Call of Duty Ghost, tak za prvý se Aleš opět podíval na to, jak vlastně vypadaly FPSka kdysi a jak vypadají dnes. A já jsem pak dostal příležitost mluvit s dlouholetým čtenářem Lukášem Alinou. Načinž by asi nebylo zase tak nic zajímavého, kdyby ten člověk se asi před několika týdny nevrátil z Afghánistánu z vojenské mise. A takže tenhle ten člověk mi docela hezky povyprávil o tom, jak si hrajou vojáci. Takže vlastně o tom je jeden ten článek. Je dozvíte se tam napsaný tam. Dozvíte se tam trošku pochlebovat, jako že se to pak povedlo. Dozvíte se tam vlastně jako jak teda oni v té poušti, jaký tam řeší problémy třeba s internetem, nebo to myslím, že se mi do toho článku nevešlo, že třeba spousta z nich si kupuje notebooky speciálně pro tu misi, protože tam je takovýho prachu, že prostě ten notebook je pak nepoužitelný, když ho přivezou domů, nebo hodně často se tam prostě porouchává, takže docela řekl bych, že zajímavý téma, no.
Potom Martin dál udělal ještě rozhovor se Slavomírem Pavlíčkem, což je takový český centrální mozek herního průmyslu. Nebo jak to říct? Je to každopádně, Martin, já to nechám na tobě. Je to člověk, který vlastně se kolem her pohybuje, já nevím, od nějakého roku 85, prostě, nebo od nějaké poloviny 80. let a určitě, nebo takhle, spousta lidí ho určitě u nás nezná, protože je to hlavně obchodník, není to vývojář, není to prostě někdo, kdo by byl v tom čele, spíše takový člověk jako na pozadí. A myslím si, že docela zajímavý osudy spojený s firmama jako Bohemia Interactive. No, ale i s Levelem, s českou verzí PC Gameru, s JRCčkem, s tou obchodní sítí, se Senegou, s Idea Games a následně prostě se spoustou dalších firm vývojářských. Kentaury Production, jejíž profil byl, nebo o kterých byl článek v minulém čísle, tak všechny ty firmy částečně spojuje ve větší nebo menší míře Slávek Pavlíček. Takže ten rozhovor je dost jakoby náročný ho domluvit a udělat. Ale myslím si, že to docela stálo za to. No, tak určitě. A když už jsme u těch publicistických věcí v Levelu, tak samozřejmě není to jenom rozhovor a nejsou to jenom texty o vojácích a o hrách, ale je tady i poměrně slušná část časopisu věnovaná těm dalším rozhovorům, profilům a tak dále. Petře, co by si z nich vypíchl? Já tady mám nalistovaný už asi 5 minut Batmaní téma od Jirky Pavlovského, který není úplně klasický profil nebo jako nějaký profilový článek. Není tam suše popsaná historie Batmana. Jirka Pavlovský předpokládám neumí psát ani suše, takže je to takový, jak to říct, jako docela humorně popsaná historie Batmana, nejenom v komiksech, ale i třeba v televizních seriálech. Ono to vlastně ani nejde tolik o tu historii, ale spíš o to, jak se ten Batman jakoby měnil v průběhu těch let, jakoby jak vizuálně, tak jakoby povahově, nebo jak bych to řekl prostě. No, protože jako takovejhle hrdina, který by prošel tolika jako změnama za tu historii, si myslím, že jako neexistuje. Pánové, já musím říct, že zrovna dneska shodou okolností jsem dočetl komiks Batman R.I.P. a ještě pořád mi z toho jde hlava kolem, protože vlastně moc netuším, co se v tom dělo, akorát, že to je úplně jiný Batman, než na jaký jsem byl zvyklý. A myslím, že to tady Jirka dokonce někde píše, člověče, že čeká něco jako nového. Každopádně. Každopádně první věta tématu. Už co by maličký Batmánek trestal náš hrdina zlo a bezpráví, si myslím, že je výborná. Je vám asi jasné, jakým stylem se bude ubírat zbytek článku, který mě teda bavil docela hodně. Pokud jde o témata, tak tam je od Adama Homoly, který píše články jednou týdně k nám na Games. Je tam takovej trošku jako analytický článek o tom, jak se měnil Blizzard, nebo jak se mění právě v této době. Ta základní úvaha je taková, že tahle velká firma, která provozuje World of Warcraft a vydání každé nové hry trvalo několik let a mnoho vývojových verzí her se mění a vydává hry poměrně svižným tempu, menšího formátu, free to play, že prostě ta firma se fakt začala měnit z toho velkého mastodonta na nějakou svižnější myšku. Která je stále bohatá. To bylo dost blbý přirovnání, ale to nevím. Já bych řekl třeba stádo myšek. Stádo myšek, ano. Hodně myšek. Hodně myšek. To nebyla jedna myška, ale víc myšek. Hodně myšek, jedna myška. Nevím, jestli je ten pravý čas, jako už teď jsem zatahovat retro, ale já se na to třesu celou dobu, protože... Dávej. Protože na obálce retro rubriky je moje jako strašně oblíbená postavička Crusadera z Crusader No Mores a vzhledem k tomu, že já tu hru mám konstantně nainstalovanou fakt? Na všech svých počítačích a fakt to hraju průběžně prostě, já nevím, 4 hodinky, 20 minut, půl hodiny. A ta hra je pořád naprosto boží. Tak mě udělalo radost, že si Pavle do té retro rubriky vybral do making of části retro rubriky právě Crusader No Remorse. A vzhledem k tomu, že ta hra se dá koupit dneska na Gogu a běží úplně parádně, tak fakt jako doporučuji si to zahrát. Ta hra je boží. Je boží.
Já bych potom ještě z té retro rubriky vypíchl takový to osobní legendy, jak tam máme, vždycky zpovídáme nějakého vývojáře. Tentokrát jsme vybrali Martina Vaňa, což je český vývojář, který patří k takové té mladší generaci vývojářské. No, u nás není starší generace, že vývojářská taková 50+, no tak v tom případě je stará generace na český poměry. Ale on tam píše dá vlastně o hrách, které ho oslovili během jeho dospívání a během té doby, co se rozhodoval stát se herním designérem. A ten průřez těch her hrozně odpovídá tomu, co jsme tehdy opravdu jako všichni hráli. Jo, že to je vidět v porovnání s těma předešlýma vývojářema, který jsme tam měli, s těma zahraničníma. Jejich typy zase byly víc jako americký, hodně tam třeba hrály roli konzole nějaký původní. Takže byly vlastně, víc do historie. Jako byly víc do historie, takže ale on tady má prostě ty hry, které určitě všichni tři tady jsme zkoušeli. Já nebudu je prozrazovat, to si musíte jako nalistovat sami. Třeba, jestli je pamatujete. No a potom tady je, a to zase musím říct, že jsem si udělal radost Nebulusem. No vidíš, tu hru jsem vůbec neznal. Fakt ne? Ne. Ty, on se to jmenovalo Tower Toppler, tuším, to jsem pak, anebo... To jsem pak zjistil, jsem si to hledal na Moby Games, ale fakt jsem ji vůbec neznal. Ne, to vynikají. Hele, je to FES prostě. To je FES konce 80. let. Takže už to víme, kde ten geniální magor Phil Fish vzal svůj nápad. V podstatě, no. Ty jsi to hrál na Amize, ne? Ty byla, jako mám pocit, nebo takhle, ten hlavní hrdina, určitě jsem ho někde viděl. Ale tyhle ty screenshoty mi nic nepřipovídají. Ne? Fakt? To je zvláštní. Fakt jsem neznal. No, další retro téma, my si všímáme ta, že retro rubrika je poměrně populární v Levelu, tak jí tahle věnujeme i víc času v našem vidcastu leveláckým. Další retro téma je od Jardy Švelcha. Martine, o čem je? Já tady vidím fotky kazet a vidím tady fotky nějakých divných věcí. To je úplně super, super článek, podle mě, o tom, jak vlastně probíhala neoficiální distribuce her v 80. letech v Československu. Jarda už to jakoby párkrát tam prokázal, že vlastně tohleto období má fakt jako zmáknutý a prostě už jsme říkali, že psal na tohle téma disertační práci, ale ten článek je fakt jako vychytaný, dozvíte se tam spoustu zajímavostí, které si myslím, že opravdu nikde jinde nebyly nikdy zveřejněný a vlastně celý je to částečně i trošku o pirátské scéně, konec konců máme tam ten Assassin's Creed. Protože vlastně tady je věta jako v pichu, která to přesně vystihuje, prostě zástupci počítačových klubů zpravidla věřili, že šíření je legální, pokud probíhá neúplatně. Takže vlastně jakoby cokoliv bylo zadarmo, tak bylo legální. Takže opravdu tady spousta takovýchhle perfektních i jako citací od dobových pamětníků. Škoda, že YouTube takhle, na tohle to nevěří, že? Který si myslím, že to... Ale já bych ještě chtěl, kromě toho retra, ještě vypíchnout dva, jenom úplně v rychlosti, dva články. Jeden je od Petra Ticháčka o tom, jak taky může dopadnout kickstarterovský projekt, konkrétně na Leisure Suit Larry. A druhý je od Vojty Bednáře. Dneska jsme ho zrovna týzovali na Facebooku. Který vlastně se, Vojta se vypravil na jeden den do jedné prodejny s počítačovýma hrama, aby tam prodával hry a má tam dost taky zajímavých zážitků z toho setkávání s normálním hráčem. Jak by řekl Jiří Paroubek, obyčejný hráč, si to žádá. Já nevím, jestli on to tady píše, jestli se k tomu přiznal nebo nepřiznal, ale oni ho vlastně nepustili k tomu prodávání her. Nerad bych to zkazil. Ale... To je jedno, on to tam ani nepíše, že by se jako... Protože by nemá přímo, kvalifikaci, nemá školení. Že by přímo prodal, že by přímo prodal hru. On tam píše o těch lidech, tak co nemá zdravotní průkaz. Nemůže prodávat. Chceš říct, že teda ty lidi jsou jako podezřelí? Ne. No, proto. Rozhodně ne. Tak a teď samozřejmě spousta lidí si stále Level kupuje a čte kvůli tomu, že je tam velká sekce recenzí, kterou my tady nikdy v tom videu moc neprobíráme, ale tím bychom neradi vyvolali dojem, že tam recenze vůbec nejsou. Jsou a je jich tam hodně. Já bych je tady třeba mohl spočítat, tak jako odhadem jich tam 20. To je právě zajímavý, jako, že třeba v minulém čísle se nám sešlo několik e-mailů a v zásadě to vycházelo jako 50 na 50, že v jednom e-mailu ten člověk chtěl jako... 17.
více recenzí a v druhém e-mailu další čtenář chtěl jako méně recenzí. Jo. A je to chodí v podstatě skoro od začátku. No mně spíš připadá zajímavý na tom to, že vlastně ono těch recenzí je tam pořád stejně. Jo. Plus, minus. Jo. Když si prostě vezmete nějaký starší levely, nebo když si vezmete skóre, my si ty hry jako nemůžeme vymyslet, takže jako my nemůžeme recenzovat ale tak. Víc her, no, víc než... Můžeme nebo výrazně, klidu, jako. Výrazně víc, jakoby, už ale, jenom, aby jsme to nějak... Ale jakoby, tohle množství tak nějak sedí na to, abychom... Kolem ty dvacítky recenzí je vždycky. Na to, abychom prostě. Vybrali ty zajímavější. Jo. S tím, že jako některý lidi si stěžují, proč tam vůbec dáváme hry, které třeba dostanou jako špatné hodnocení. Ono, jako, když vybírám ty recenze, tak je to podle toho, jak ta hra působí zajímavě. Já i dopředu samozřejmě nevím, jak dopadne. Takže když dopadne blbě, tak dopadne blbě, s tím se nedá nic dělat. Ale asi teda je potřeba zmínit, že jsou tam recenze na Call of Duty, Battlefield 4 a i Batman Origins, ale nevynechali jsme ani takový jako divný chuťovky, nebo divný, prostě zajímavý věci typu Stanley Parable, což je a nebo taková, Knock Knock. Knock Knock, což je taky taková verze. A já bych, to je taková cooking mama, kde jako vaříte noky. Sám za sebe rád upozornil na hru Gazelles Extreme, což je to jsou akční závody, kde se střílí. A je to v podstatě druhý díl, první tak nějak prošuměl, přestože to nebyla vůbec špatná hra, ale ta dvojka je fakt výborná. I pro lidi, který aspoň vzdáleně baví věci typu Armageddon, nebo, Interstate 76, 77, nebo jak se to jmenovalo. Tak tohle fakt je dobrá hra. Mm-hmm. No a co je také dobrá hra, je Trine 2. A to je dokonce tak dobrá hra, že byla k levelu přidána jako hlavní hra. Je to dokonce tak dobrá hra. Je to, že jsme se uvolili a teda dovolili jsme těm vývojářům, aby nám teda dali jako pár těch chodů, aby jsme je mohli rozdat čtenářům. Train 2 je tam v edici Complete Story, což znamená s datadiskem nebo s DLCčkem, který k tomu vyšlo. To je datadisk příš. A není to jediná věc, kterou vlastně dostanete, pokud ten kód, který je vytištěný na zadní stránce levelu, zadáte na level.cz, protože dostanete ještě elektronickou verzi a dostanete i Battle Pack pro Battlefield 4, což, jak jsem pochopil, já Battlefield nehraju, a jak jsem pochopil, je jakýsi bonus, který nejde koupit a dávám nějakou drobnůstku prostě no, do výbavy. Drobnůstku, vzhledem k tomu, že Aleš už asi 14 dní prosí všechny. Aleš tam teďkon jakoby koukal slintající na ten pakl těch asi 40 levelů, který tady máme a říkal, a co ty battle packy, a co to? A já říkám, ne, tak si to rozbal a opiš si to, nebo já nevím. Takže jako. Už dostal jako růžovou čepičku. Takže, Aleš je někdy koncem měsíce, až bude vycházet další číslo, tak čeká jako opisání těch, protože těch battle packů můžete aktivovat libovolné množství. To by mohlo skoupit nebo ten důvěr. Asi ne libovolné množství, ale fakt hodně. Jako. Jo. A nebo bychom si tím u Aleši mohli odbít lemej dárek Vánocům. Tady máš 300 levů. Přijede nákladňák a vysype mu tam 300 battle packů. Za to 300 skinů na pušky. Jako. A oni potom lidi jedou právě, protože se to nedá koupit. Že? Aha. Protože... Můžeš to vlastně získat hraním. Můžeš hry. To získat jenom hraním. A ještě... Nebo tím, že si koupíš level. No taky. A ještě v té hře je to náhodně jako v tom smyslu, že nikdy nevíš, co tam bude. Takže proto ty lidi, to je jak prostě s Magicama nebo s tím, že prostě nikdy nevíš, co tam získáš. Tak já myslím, že teď je jako chvíle pro malého velkého budhu Bacha, aby jednomu člověku udělal radost. Jo, tohle. No ale nemáš náhodou ten level ty? No to je těžko říct. No máš to. My jsme se tady domluvili totiž, že na konci tohle toho videa, takže si to otočíme, že na konci tohle videa odměníme někoho, kdo... to dokoukal celý do konce a zároveň si neplánuje level přesto koupit, přestože jsme ho tady tak hezky natýsovali. A nebo ho už má a chce třeba ještě jeden ten battle pack navíc. A že tady jakoby přečtem ten kód z toho jednoho levelu a vy si to můžete, kdo z vás si to jako první aktivuje, tak ten ho dostane a ostatní mají smůlu. Je to samozřejmě hrozně nespravedlivá soutěž, jo? Protože zřejmě jako ve chvíli, když se teď díváte, tak už někdo se na to díval před váma a obsal to. To je hrozně spravedlivá soutěž, protože já nemusím nic posílat. Jo? To je úplně no tak boží. to je samozřejmě taky super. No. Ale prostě takový je život. No. Hele, 6 P Y P pomlčka F 3 T J pomlčka 7 C Y
Pánové, tak se rozlučte s našimi diváky. Ty nebude fungovat, pak nám budou nadávat. No ty jo, počkej, to je součást plánu. No to neřekl celý, počkejte si na to poslední, jo, čau. Ježišmarja. 4. Nazdar. Tam nikdo nezadá, ty vole. Dobrý, ne? Ty vole.